To potřebuji mít na videa, anebo tohle mám všechno odemknout. Ještě, když budu hrát. Takže čau lidi, vítejte u třetího dílu. A také u pokračování. Jurassic World Evolution. Tak, dneska se splníme tu třetí hlavní misi od Scient. Ještě u těch dementů. To je tady ten dinosaurus. Dobrý, sorry. A v minulém díle jsme si releasli Dracorexe, to byly novýho dinosaura, do parku. A taky druhýho Ceratosaura. Jo, tenhle ten je alfa, protože je první. A já koukám, on to může být ještě jeden. I když počkej, já mám pocit, že to můžou být čtyři. Že na tom jednom saveu, mám 4 u sebe. A tam doplně tohle. Okay. A my už máme trajka, tak já se hodím druhýho. Dracorexové, kde jsou Dracorexové, tady jsou. A vy jste spokojení ve dvou. Ale já či vám ještě dva hodím. Kolik vás může být populace? Ach počkej, to radši ne. Protože populace jakože ostatních bíložravých dinosaurů. Okej, takže Dracorexové jsou malý potvory, který jsou na to náchylný. Na tu populaci, okej. Okay. Jak jste na tom vy? Vy jako social stejných dinosaurů můžete být tak maximálně 3-4. Ono to někde píše. A já si nepamatuju kde. Já si nepamatuju totiž. Jo, tady group. Jo, tak 3 můžou být. Aha. Tak 3 můžou být, OK. Nebude to doufám fajčit, ne? Jak, taky jsem to chvilku hrál jako na achievementy. Na tom saveu, co mám. Jsem to trošičku hrál na achievementy. Jako 30 jsem si jich nazbíral, což je true. A tak to bylo to, že ještě why not. A já se ani zase tohle. Já jsem zvyklý na ty 3 expedice. Celkem je to štve, já si poznám. Vyresearchuju. To je inventar space. Ne. To je inventar exposition space. Já chci. Fossil center. Já chci. Expedice tady. Jo, to ještě nemůžu. OK. Já se zatím fakt ale nebudu úplně všechno. Ale jako dám se to pomalu researchovat. Ať to mám. OK, a my máme trajky. Ej. OK, kdybychom měli trajky. Ona chce druhýho. Za 70% tam mám genomu. Ty vola, super, počkej, kde mám trajka? Kolik vás může být grubě? Až 6, dobrý. No jo, ale on je taky trochu náchylnej na tu populaci. Když sem přidám dalšího, jak mu to zvedne? A aby hlavně ty drakory... Kde je Dracorex? Hele, tady jsou ty potvory malý. Oh shit. Já musím počekat, až se jim to zvedne. Protože kámo... Ale expedice se returnuje.
A já, teď bude problém vlastně na Zagorek sama. Já se nechcem dávat jako samotný výběh. Jako to ne. Já potřebuji trajky. Já potřebuji nejmín vole 70%, to bude těžké. Tady si jedu v to. Doktor Wu. Jinak tohle to byl ten doktor, co vynalezl Indominus Rexe a toho. Vidíš. Interruptor. No, já bych asi dělal, jenom připravil jsem asi další výběh pro dinosaury. Ale já mám toto vyčistím lehce. Jenom ať vím jako... Jak můžu mít velký výběr? Ale mi stačí, abych věděl. Dobré. Jenže. Výběh. Já udělám výběh. Jaka? Asi můžu jít tohle, tak? Jo, vy bude chtě chtít tu... Tak, to by mohlo stačit. Teď. Lehce stromu, pro jistotu. To je tohle. A. Ah. To můžu kombinovat, to jsem nikdy nedělal, tě, abych pravdu řekl. Teď. Takhle uděláme vodu. Takhle jim to trochu tu vodu vyčistíme. A dál nevím co jako, jo? Akorát... Dobrá. Krát problém. Kam hodím tu lápku? O, to by mi mohlo dát těch 20%. Teoreticky. Tady máme, jo, tady máme tady to. Okay. Já ale pro jistotu dám ještě... Pro triceratopse. Ještě jednou. Incubate smell tohle, jo. I když počkej, já jsem ani házet sem nemusím. Já teď přemýšlím, já jsem házet nemusím. Jestli tam bude nějaký bíložravec, tak já to můžu tady. A nebo tady. Že bych jim to tu zmenšil, což jim by to vadit nemělo. Fido jsem nechtěl nakliknout. To by mi nemuselo chybět. I když ty vole, oni mají malý grassland, to by jim možná mohlo. No, uvidíme. Já jenom potřebuji toho. Kolik má ten triceratops? Vyjev, jenom... Oh my god, svát! Ach jo. Ach jo. No. To teď. Já asi udělám to, co jak jsem říkal v prvním díle. I teď. Co dělám?
A to je, že si prostě vyčistím celou tutu. Protože já potom mám lepší orientaci, že kam co můžu dát. Že mě tam ty stromy vadí. To je možná divný. Ale to je jedno. A tohle se Zembotovo dělal na všech islandech. Já jsem si to prostě takhle vyčistil. A už se fakt těším na, to nej, na ten nejmenší ostrov. Když ne, tady jim to mazat nebudu. Já zase přidám. Ale teď peněz mám celkem dost, takže si to můžu dovolit. A co bych měl asi udělat, tak asi... Ať mám reputaci na tom, na... security. A zatím je malá šance na sabotáž. Ale to je jedno, oni jsou potvory. OK. Gift shop, hej, byl. Udám ho až sem. Když jako jo, je to daleko, ale... Tak ho dám hnedka tady. Ale co jim dám sem, což po mně určitě už budou chtít, tak bude tohle. Když dám ho... Tak já jen sem dám to, protože oni budou ho po mně za chvilku chtít. Takže já už jsem ready. Ej, máme to, gift shop. Já dám tak. Jo, to je prostě jak dělat. A můžu to dát jako drahý. Můžu to zkusit. Jo, počkej. Jako gift shop, takže asi shopping. To je jedna otázka zásadní a velká. On nemá 70, to si děláte snad. No to nevyšlo na 70%. To máme tady. Ne, počkej. To tady něco chtělo. Jo, to jsou galinusové. Taky jako vás lepice. Incubate má small herbivore. Já potřebuji, kde jsou Dracoryxové, tady jsou Dracoryxové. Já vlastně počkej na toho Triceratopse jako. Jako... Já bez toho nemůžu dělat nic. Můžu tam dát tu jednu slepici chodící. Okay. Teď nevím, co je to dobrý. Ale to je jedno. To je pamatuju.
No jak sorry, že takhle to, ale ještě někomu odepisuju na Discord. Sorry, ne, dobrý. No. Já doufám, že už se, jo, expedice se za chvilku vrátí. Jaký okay, mám energie, tady je 0, tady je 22, ok. Park over. Kolik mám těch lidí? 800, ok, ok. Chcete tady určitě dinosaury, chce to být dinosaury. To je dinosaury, ty. Ah, expedice, nice. No mě asi víte co. Oni mi ty potvory nepřinesli triceratopse. A mě chybí tak málo. Dobre. To tady na sebe. Nebo nevím co to je za... ...debílka. No. To je otázka. Narvu takhle sem tutu lápku. Ne narvu. Tak narvu. No vidíte to, ale kudy já teď vemu cestu. Bude vypadat jak deb. No to no, bude. Tak nebylo jená. Kam já to budu muset co? To nechci, aby to vypadalo až tak tvé. Blbě, já to asi natáhnu takhle. No to ono totiž už i tohle vypadá blbě jako jo. Já mám pocit, že tady těm můžou i dlouhokrky. Brachiosaurus a td. Takže jako teoreticky by to šlo. Vím, že T-Rexovi může. T-Rexovi můžou. Jo, to vím, protože jsem na 100% jistý, ale... Ne, nejsem jistý jak u tohle, těchhle dvou. Jak kdybyste měli třeba nápady na hry, který bych třeba měl na to cít, nebo série, tak mu jako určitě řekněte. Já bych určitě jako asi v budoucnu i zkusil ten Ark. Nějakou série, buď modovanou nebo nemodovanou. Jedno z toho. Kdo bychom měli ve češtinu? Jo, jen zpátky přidám sem tu trávu. Trávu, stromy. Co můžou zalíst. Tady dám do pryč... Tenhle ten stromek. Děkuju. Prosím, a tam je to přijde, tam je to přijde, to přijde. Oh my god. I love you so much. Tady je. Tak mi to nesvítí, tak to tam dám. Tam to dám sem. OK. No teď jenom ještě budu čekat, než se udělá toto. Jenom doufám, že to skočí na těch 70. Oh yes. Oh my god. Modify genome. Já udělám takovýho... trošičku zajímavýho. Pojď to lehce. No, release 32? Rating? Jo, tak dobrý. Takže to budou... dva úkoly je splněny, jeden hlavní a druhý z reputací. To by šlo, to by šlo. A jsem rád, že to... Cardio Strange, ale...
Já jdu mezi tím něco vyzkoumat. To mám, to nemůžu. Co to tohle? Už je upgrade. A já ale potřebuji. Ježišmarja, nemoc se nám tady vyskytla. No aspoň, že jsem jí vyzkoumal, ty kokos. Aranžel tým, prosím, rychle, než se to. Jo. A teď ti dcera to sauři. Run. Jak se dementí, prs. Prosím, ne. Dobrý. By byla sanda ty a ty by utekli. Okay. Dobrý, nemoc nemáme žádnou. Co tady je? Ježiš, na slepicu. Super. Tyhle z ty videa trvají 20 minut. A já nevím, jak to sestříhám. No, kolik ty videa budou? Že já točím tyhle tři díly jeden den za sebou. Teda, nebo je ten samý den, jak to točím, ale jsou prostě hnedka díly za sebou, jenom abych měl předtočeno. Abych se hlavně nenudil, abych měl co stříhat. Ještě vůbec nevím, jak to udělám. A já potřebuji... No, je to na hraně, no. Dobrý. Kjura. Co? Co ve mně chceš? No matter what anyone else says, science is what makes. Jo, takhle, on má nemoc. But on Isla Matinseros, you are making us and yourself look good, and that's worth a reward. Koukejte ho okamžitě vyléčit. Než se toto. Jak jde Ranger Team? Hookworm. Co je Hookworm? Jak já vím, ale já se to nepamatuju. Vím a nevím, no to je taky dobré. O pozor, máme skoro 2 miliony. A. Jo, tak je to ten dobrý upgrade, co jsem chtěl. Dobrý. Ten vám přidá víc kapacity. Nice. Bog. Tak, neutíkaj, trajku. You need to medicate that animal to save it. Dobrý. Máme. Třetí hlavní misi hotovou. Dobrý. Máme sebe skoro 3 miliony. Bog. I can't ignore this accomplishment. With your help, obviously. That goes without saying. But under my direction. No. I think we make a good team. Let's do this again. I'll let you know when. A teď potřeba, abyste napsali něco do komentářů. Mám tohle to všechno odemknout na kameru, nebo to mám hrát prostě jenom, abych tohle dokončil? Chcete to prostě mít na videa, anebo tohle mám všechno odemknout
ještě, když budu hrát. To je taková moje otázka. Security isn't always clean or easy, but it is always necessary. No, díky, to mi nechce. Pak jako taková menší otázka, no. Tak a teď by mě kurňa zaj... To neuděláš, doufám, že ne. Ty vole, já jsem se lék, že to... Že zdrhne. Že máme čáru. To bych se asi ale hodně smál, no, kdyby vzal čáru. Že joink. To ne joink. Je run. Run forest. OK. Já si doukládám. Díky moc, že jste se doukali. Dávajte lajky, odběry. A zatím čau.